Ahoj děti, jsme na straně označené dětěně 4 a pokračujeme druhým cvičením. Zde je jednoduché zadání přečti. Budeme číst tento delší článek, který má už i, ano, tomuhle se říká nadpis. Takže pojďme si tento článek nejdříve připravit pomocí tohoto cvičení. Přečteme nadpis. Nádech. Výlet na farmu. Pozor, předložka se slovem. Tady znova budeme číst dohromady. Nádech. Naše. Třída jela na malou farmu a klesneme hlasem. Zase se nadechneme, Pozorujeme tam různá mláďata. Jde. Pozor, předložka. Hned u brány se vyhřívá kočka s koťaty. Tady byla další předložka. Koťata si hrají a stále mňoukají. Tato věta byla dechově hodně náročná. Takže zase nádech, předložka, pozor. Za plotem se stará krůta osvá krůťata. Dech. U potoka se batolí malá kachňata. Pozor, jedna předložka, druhá předložka. Ovce z jehňaty se pasou na louce. Hlída je ovčácký pes. Tohle je těžké slovo. Nádech, ještě asi bude věta pokračovat, takže abychom měli dostatek dechu. Všechna mláďata jsou moc rostomilá. Tak a je zde znovu nadpis, takže se vrátíme sem a já vás požádám, abyste si přerušili video, ještě si přečetli tento článek a pozor, dole je otazník, pokusili se odpovědět na tuhle tu otázku. Takže přerušte video, čtěte, potom se vraťte, budeme číst ještě jednou a přidáme samozřejmě odpověď a interaktivní cvičení. Dejte se do práce. Tak tohle vám chvilku Trvalo, než jste přečetli, takže jsem sliboval ještě jedno čtení, ale než se do toho pustíme, tak si ten text ještě prohlédnu a označím si náročná místa. Především předložky. Na farmu, na malou, ubrány s koťaty, za plotem, osvá, u potoka, hledám dál, s na louce. Tak, tady ještě byl, tady, ta slovo. Ovčácký, to je hodně těžké, taky si zdůrazním tečky, abych věděl, že tam mám klesnout hlasem, vypustit dech, vydechnout. Tak, a na začátku vždy, ano, nádech. Tak pojďme na to, přečteme to ještě jednou. Výlet na farmu. Naše třída jela na malou farmu. Pozorujeme tam různá mláďata. Hned u brány se vyhřívá kočka s koťaty. Koťata si hrají a stále mňoukají. Za plotem se krůta stará osvá krůťata. U potoka se batolí malá kachňata. Ovce s jehňaty se pasou na louce. Hlídá je ovčácký pes. Všechna mláďata jsou moc rostomilá. Ještě jednou jsme si přečetli celý článek a nyní otázka. Otázku potrhnu pravítkem a budu vyhledávat větu, která mi pomůže. Takže, jak zní otázka? Kde se pasou ovce s jehňaty? Je to otázka, tak jsem se zeptal. No a kde si mohu? Pomoci. Výlet na farmu, pozorujeme tam různá mláďata, hned ubrány, koč vyhřívá, koj. to není o ovci a jehňatech, koťata si hrají a stále mňoukají. Za se, Vy už to máte, ale já to beru po pořádku. Mm -hmm. Jo, až tady, jo. Vy jste mě to radili, říkali jste mi, že je to ten třetí řádek od spoda, ale já jsem to musel opravdu projít všechno. Takže tato věta mi pomáhá. Takže ještě jednou otázka. Kde se pasou ovce s jehňaty, Odpověď. Ovce s jehňaty se pasou na louce. Výborně, no a sliboval jsem ještě interaktivní cvičení, kde se přesvědčím, co si pamatujete. Tak přečtěte si otázku a řekněte nebo ukažte odpověď. Na louce hlídá ovčácký pes. A ti, co to řekli celou větou, velká pochvala. Mluvíme o tom článku, ano? Pozorujeme tam různá mláďata. Na louce se pase ovce s jehňaty. Za plotem je krůta skrůťaty. U brány se vyhřívá kočka s koťaty. Naše třída jela na malou farmu. Mláďata jsou rostomilá. A Agátka vás chválí, protože jste zvládli toto cvičení interaktivní a pamatujete si, o čem byl tento článek. Velká gratulace!